Ok, takže čau lidi, já tam u mého dalšího videa. Dneska si zareaguju na video OK, něco vám řeknu. Tohle video bylo vydané 26.6.2021, což je video, který jsem chtěl natočit už dřív, ale říkal jsem, že se mi nechce. Je to vlastně o Bandicam videí a všechno možný a jak koukám, tak 26.6. jsem to i vydal, nebo jakoby jsem to, myslím si, že jsem to i natočil a i vydal, protože, jsem to už chtěl vydat, nebo jsem to už chtěl natočit, to znamená i vydat, že už předtím, ale nechtělo se mi to ani natočit, takže jsem to ani neměl natočit, ani nic. Já tady se budu půl hodiny nastavit OPSko, ale budu poslouchat a ještě se tady dá trošku vezmu. Joha, dobrý, reproduktor docela dost, ne nic. Jenom okay, to. Takže čau lidi, já vás do mého dalšího videa dneska. No, tak asi nějak tak toto nechám. Chci říct, že co se vlastně stalo. A tak. Proč jsem vlastně nevydával videa z mobilu, ale hlavně z počítače. Teďka jsem hlavně dlouho, jak jsem nahrával na počítač, tak jsem hodně dlouho nemluvil. Tak no ano, nemluvil jsem hodně dlouho, no. Takže omluvte pokud. Protože jsem byl na Bandicam videí a vůbec jsem nemluvil, protože tam nebyl mikrofon. A pokud bude možno, tak ne! A pokud budujete moc, tak dejte like. Já ti dám dislike. Jo. Já když skáču normálně, tak já normálně lítám. Hej, kam to si ty lagy na tom mobilu, hej, to je co hrozný na to lagy. Lagující mobil. No, lagující mobil, no to je pravda. Ok, to je zajímavé. No, ale mám teďka dva mobily. Ty se podíval takhle dolů do země. Tak úplně v pohodě chodím. Jak vlastně, se podívám před sebe? Já jsem chtěl říct, že mám dva mobily, jeden lagující, druhý, který se nelaguje. Takhle jsem vlastně chtěl říct. Já skoro ani nemůžu chodit, tak tohle je teda. No jako můžeš chodit. Můžu chodit tobě v pohodě, jenom spíš se to laguje. No, takže vlastně čím to začalo? Začalo to tím, jak jsem natočil to video, že normální, jak to bylo, nějaký normální dobrý, já jsem ho ani nezabil. Určitě, já ho zabil. Jo, dobrý, zabil jsem ho. Ježišmarja. Začalo to takovým tam tím videem, kde bylo úplně normální Skywalk. Prostě normální CubeCraft Skywars Duos. Já to začal nad tím, no. Hej, já jsem normálně divím to, že já dokážu zabíjet lidi. Nevím, omlouvám se. Že na mobilu dokážu zabít hráče. Ježišmarjo, tačí mi Steve. Nevím, jak to mám jinak hrát. Steve is Rainbow. Já jsem ventilace jako Steve. Jo, to je ta lahvička. Počkej, to bylo, počkej, ne. Počkej, proč mám mute, nechci mute. Ventilace jako Steve. No, začal to tím. To je, já vím, to je hrozný, ale tak prostě jako, je to tak prostě, no, tak když máte bug, tak what the fuck, ten sníh? What the fuck? To je dobrý, hej, ale jako já bych spíš chtěl vědět, jako, o čem jsem mluvil, že tady je spíš o tom, že jak ty ho tady, když jsem vrah, což je, protože já jsem to nestih. Já se budu muset fakt soustředit, to je nejde. Když jsem vrah, nemůžu mluvit, to je. To je fakt hrozný. Ne, není to spíš hrozný, spíš se musím soustředit na to. Ale na mobilu to nejde, hej, protože na mobilu reálně se to laguje a všechno možný. A ještě to je na jednu FPS, kámo. Kámo, kdybych byl na počítači. No, kdybych byl na počítači, já bych kámo všechny zabil. No, jo, protože to není moc ve večer, já se začím párkrát kliknout a je týpek je mrtvý. Jednou. What? Kámo. Ten týpek, kámo, ten fail, wow. To je hrozný, já nemůžu přes Steve hitovat. To je jiný, já když tam ten hrob, když tam je jakoby, tak já přes něj normálně můžu hitovat. Když tam je Steve a on takhle to, tak prostě já přes něj nemůžu hitovat, nevím proč. Já jsem myslel, že, no to je jedno, já jsem nevím, jak prostě. To mám udělat, ale byl tam ten Steve a já když mám to, já všude nevidím jako Steve a když tam mám ten bug, že vidím, že nejako Steve, tak já přesně nemůžu hitovat. Jaha, tak jsem to už viděl, aha. Jak to mají ostatní, když tam vidí ten hrob, tak je, taky přesně nemůžu hitovat. Můžou, právě, že já taky přes to potom můžu hitovat, ale nevím, pak mi to nejde, nevím proč. Že jsem natočil video, že bylo úplně normální. Jo, už toto. Minecraftu, nevím. A dali jsme tam jenom jeden win. To nevadí, ale. Jo, to vadí, to, hej. To nevadí, já jsem rád, když dám, když zahraju 10 her a dám jeden win.
Potom jsem hned, to bylo hned, asi hned nějak pár hodin potom, jsem natočil video, kde bylo nějaký ten Block Wars, kde bylo to... Minecraft Challenge nesmí mít víc jak 3 smrti na Block Wars. No, zajímavý, no. Nesmí mít nějaký víc jak... Jude! Co to je? Ne! Že prostě nesmí mít nějaký... Já to prostě chcípnu, to jsem i innocent, jo. 3 dety. Challenge Block Wars, nevím, jak to přesně bylo. No, prostě no, nevím, jak 3D. A potom jsem začal natáčet víc videí prostě, které byly... Jo, jo, a tyhle ty dvě jsem chtěl vydat. A potom už jsem chtěl natáčet na počítači, ale ty názvala na mobilu, ale už prostě jsem to nějak nechal na Bandicam, nevím. Ale jako, bavilo mě to. A to je asi jako... Zatím všechno, co jsem chtěl říct, že... Wow. Proč jsem jako, nebo čím vlastně, čím to začalo. A teď vám asi řeknu, že... Dobrý, jsem jinosem. Že teď vám asi řeknu, že vlastně proč jsem netočil teda videa z mobilu a že vlastně proč jsem točil jenom na počítači. Já jsem říkal, že mě to baví, ale nebyl to jediný důvod, že proč jsem to točil. Ale teď vám to teda dojím, takže... Protože já už jsem to říkal, tak to mě to bavilo, ale zároveň jako, já nevím, jak to mám říct, prostě bylo to takový... Bavilo mě to a pro mě to přišlo v té domů mě to přišlo dobrý pro to video, že to bude bez lagu. Ale spíš, že to možná se točí zlepšilo, protože já jsem reálně... Bandicam, hrozná věc na natáčení, že to nemáte zaplacený. To už nemyslíte vážně tohleto. A jako celkově to... prostě mi to přišlo, že to bude lepší bez lagu a stejně to poslala s lagama, protože teď opět skoro já, když se podíváte na nějaký video z Minecraftu, tak ono se to laguje, ale to se nelaguje mně, to se laguje to OBSko a já nevím co s tím. Já normálně hraju na 200 FPS a nelaguje se mi to a no, OBSko si řekne OK, že zaleguje záběr, já nevím proč. A potom dokonce i kámoš, když sledal moje video, tak si říkal, to se laguje mně nebo... Nebo jakoby tobě, já jsem řekl, že mě se ta hra rozhodně nelaguje, to se rozhodně spíš laguje OBS, protože i ten záznam v počítači se nelaguje a já nevím proč a nevím, co s tím mám dělat. Co to je? Takže se OBS prostě samosekne, takže dám F9, jakože prostě dám zastavit natáčení a ono si nezastaví, protože se to píše zastavuje natáčení 3 tečky nebo nahrávání nebo čili, já se podívám, co tam je. Tady no, zastavuji nahrávání a potom tam budou 3 tečky, ale se to nezastaví, já prostě musím počkat, já musím prostě vypnout OBSko násilím, to znamená, že teď dám prostě ten křížek nebo prostě dám správce úloh a potom musím vyrestartovat počítač, aby se vůbec mi potom OBSko znovu spustilo, já nevím co s tím, je to prostě nějaký divný, nevím, prostě OBS, jo, a to snad fakt jenom mě, a já nevím, prostě mě přijde zatím, že OBSko je taky nějaká hrozná věc na natáčení, jo, reálně, ale reálně to používá každý, nikomu se to nestává, já nevím, co s tím mám dělat prostě. A bude to všechno v pohodě, ne, oni že nic začnou zabíjet, když zrovna natáčím, ježišmarja, co tohle to je? Murr, co tohle to je, murr, mystery. Na počítači natáčet a potom vlastně jsem ještě hledal nějaký... Na toto video už jsem reagoval, ale na mobil. A to by to bylo takový blbý, že? Já jsem si myslel, že to bude teďko. Abych mohl natáčet víc jak... Ne, já fakt... Ale spíš jsem se snažil zprovoznit OBS, abych neobjel... No, zprovoznil jsem ho. Ne, já fakt nevím, ale nejde mi to. A černá obrazovka, protože jsem zapomněl tady. Tady jak jsou tady tyhle ty obrazovky, tak já jsem zapomněl sem do toho zdroje něco přidat. Takhle, mobil jsem, nevím, jestli ten mobil chtěl. A když jsem se dělal na různý tutoriály, nikdo neřekl, že má sem, že sem mám přidat tyhle ty zdroje. Takže já jsem si celou dobu myslel, že vlastně v nastavení tady mám něco udělat, ve skutečnosti ne. Spíš tady jsem měl jenom něco udělat, já jsem měl už jenom nastavený správně, ale prostě no. Jak si můžete všimnout, tak všechny tutoriály zapomněly na to, že tady mám dát tyhle ty zdroje. A já jsem nevěděl, já jsem to nevěděl, že mi to nešlo, prostě já jsem měl frustrovanou obrazovku. Ale ne. Nevím. Co ne, jakože... Dobrý, sprintuju. Takže takhle, a další věc asi byla taková, že jsem na tom, takže jsem teda začal natáčet, chtěl jsem teda... já nemám kojiny. Dobrý, já nemám kojiny, dobrý. Dobrý, no. Jsem na mobil, nezbírám kojiny. Natáčel jsem. A teďkon, vlastně jsem si říkal, že no jo, jenom, že já v tom furt nemůžu mluvit, nemůžu nic sehnat,
nemůžu ani fraps, nefunguje mi. Jo, já jsem zkoušel dokonce i fraps, to mi taky nefungovalo, ale jo. Já jsem si myslel, že to bude ještě horší, kdybych černá obrazovka, fraps, mluvení prostě. Ale tam taky bylo prostě furt černá obrazovka. Ano, a reálně Bendy Campbell, takhle, reálně jo, když se snažím natáčet třeba Minecraft, dejme tomu, tak se snažím, aby bylo fakt vidět jenom to okno z toho Minecraftu a ne celá obrazovka, takže potom dole vidíte i tu lištu, čas, datum a všechno. Ale když je reálně to chci udělat tak, aby jenom prostě to okno z Minecraftu bylo vidět, tak mi to nejde, protože potom jsou černý okraje, černý rohy a je to takový divný a zároveň celkově je to takový potom divný. Když tak se podívejte, pokud vás to zajímá, jak to vypadá, tak se podívejte na moje video někdy o Vánocích Minecraft Farm Hunt na Hypixelu, takže takhle tam to uvidíte, ty černý rohy nahoře a dole. A je to takový divný, já nevím proč, ale nejde mi to prostě. Jsem hned řekl, že natočím video asi o tom, že na mobilu, že co vlastně si tak budu dělat a co se tak vlastně stalo. Co se stalo? Uběhlo asi od toho tak 2 měsíce a já jsem řekl, mně se nechce, nebo nějak tak asi. A to bylo, když jsem... Bendykem u mě, teda jako když já s tím jako OBSkem takhle neumím nastavovat ty scény, nebo ne scény, to jsou zdroje, nebo co tohle to je. A tak OBSko bylo, Bendykem byl dobrý v tom, že jsem si mohl nastavit okno, který chci natáčet a nebylo tam vidět celá obrazovka, což bylo takový dobrý, ale zase jako OBSko je lepší, ale jako jak říkám ty lagy, co s tím jsou, nechápu vůbec, proč se někdy se mi nechce zastavit natáčení, takže to potom musím si udělat znova, nedostanu z toho záběr, protože jinak to nejde, protože prostě mám tam nastavený MP4, protože Potom bych to nemohl vydat, nebo já nevím, prostě to je jedno. YouTube, dokonce i nějaký tutoriál to říkal, to je jedno, prostě jenom říkám, že to je jaký divný OBSko. A stává se to jenom mně, ale když už prostě... Taky máte možnost na mém YouTube kanále vidět jedno video, kde mi OBSko crashlo, a to je to, že jsem ho musel vypnout násilně, protože mi se mi zase nezastavilo natáčení. Ono se totiž to natáčení na určitém místě sekne. Jo, ono se na určitém místě sekne to natáčení. Nevím proč. A potom prostě musím vypnout celý počítač, nebo vyresetovat i celý počítač, aby se mi OBSko vůbec potom znovu nastartovalo. A já potom dostanu teda ten záběr, protože občas mi OBSko napíše, že chcete uložit tento záznam, když OBSko crashlo. Já nám ano. A bylo to někdy na novém světě Handy, když jsem stavil tu zahrádku. Tak a potom jste mohli vidět, že potom jsem dělal, že potom tam byl takový střih. A pak už jsem jenom říkal, že potom se už moc věcí nezměnilo. Tady jsem už jenom dělal tohleto. A už se jenom ukázalo, co jsem v tom videu dělal. Jenomže já jsem celou dobu viděl prostě tu ikonu toho OBSka, že natáčí, nebo jakoby viděl jsem, že natáčí, ale ono to natáčelo, ale už to bylo seklý, už to prostě nešlo zastavit, no. A takže já jsem teda to potom musel dotočit, protože a musel jsem ty dvě videa spojit, protože reálně, jak si můžete všimnout, tak teďkon to natáčí, a teďkon kdybych klikl tady na to zastavit nahrávání a zrovna by se to seklo, tak tady budou 3 tečky a nezastaví se to. Nevím proč, no nic, když tak, já nevím na to můžu, když tak udělal jsem ostatní video, jak mě to zbaví. Začínal nějak s tím, nějak, nebo já už ani nevím, jak to bylo nějak, ale nikdy tak jsem asi si to řekl, to když jsem začínal a potom teda nakonec, no on je nějaký vysoký ten stýp. A on, co jsem jiného mohl čekat, pane bože. A jasně, nakonec no. Teda teďkon jsem se už jako rozhodl prostě, jakoby už natočit to video. A je možná, jestli, pokud se budete ptát, že třeba budu natáčet na mobilu, takhle, pokud vás by takovýhle lagující videa bavily, a třeba aby bavila. Natáčet znova Eggwars na sekacím mobilu, tak... To mě třeba bavilo, ale nevím jak... Reálně mě to jako ne až zase tak tolik bavilo, ale spíš to bylo takový trošku zase jiný, že... Prostě jsem, vlastně dá se říct, bylo to trošku jiný než ostatní videa. Hraju Eggwars na sekací mobilu.
nebo já nevím, jak to, jo, tak nějak to jmenovala, a reálně prostě sekací mobil, reálně takhle by to nikdo nepojmenoval, to video, hej, a takový dá se říct, ne originální, protože všichni můžou, že hrajou, hodně lidí hraje Egg Wars, hodně lidí to natáčí, ale ne tak, že to prostě pojmou jako fakt, že to je lagující mobil na sekací mobilu, to prostě budu natáčet, protože to je, hehe, lagy jsou super, jdeme si natáčet video, ne to je blbost. Klidně, nebo třeba hraju Skyward na sekací, no Skyward asi ne, ale že pokud byste chtěli, abych třeba nějaký takový té série natáčel na mobilu znova, mě to nedělá žádný problém, a na počítači bych třeba taky natáčel, ale... Je to natočený, to je to náhrada, je to uploadnutý. Proč furt já? A hlavně ty videa měly takový zajímavý i... Takže nemůžu se hýbat. Takový v tom, že když jsem třeba někoho zabil, tak jsem prostě úplně... Já jsem ho zabil na takovýhle věci prostě. Jo, toto video za chvilku můžete vidět, tak to vidíte. Tyto video, co teďka tak se uvidíte dřív, jo, tady máte. Určitě jiná plánu. Ani kdybych to chtěl zařvat, tak to zní úplně jinak a prostě hlavně se mi jiný hlas. A každý mu se žil jiný hlas, takže tak, bylo hlavně nejlepší v tom a... Ale i tak bych sorry, prostě... Sorry, ještě nevím, kdy to vydám. Řekl, jako já jsem ho zabil, nebo něco takového, prostě bych... Prostě protože... Že to prostě strašný... Oh my god, že když někoho zabiju. Ale to... Oh my god, že někoho zabiju, jo? Ale třeba ty videa fakt byly... Hej, já jsem si taky říkal, ne, ty vole, co tu je, co tu je za Stevie, ale potom ještě, jak jsi to otevřel, jasný, to by bylo. Ale třeba ty videa... Já jsem si říkal, co to je, protože na tohle stavu, stojí ty dva Stevie a on to otevře, to jsou dveře. To bylo docela dost creepy, dobře. No, jako jo. A takovýhle věc, takže asi bych řekl tak, že klidně natočím nějaký video. Z mobilu budu natáčet třeba, bych klidně natočil nějaký Egg Wars nebo ještě něco, nebo nějaký svět handy se schovku s Vítkem, určitě klidně. Jo, ale klidně bych to natočil. Chci natočit videa, schova, je vlastně, no jasný, no, autokorekt nebo prostě slovník, tomu já říkám. Schová ve vlaku, takže schovka ve vlaku s Vítkem a schovka v handy s Vítkem. Schovka ve vlaku nebude, protože teď on to Vítek přiměnal na město. A Vítku, mohl bys to teda konečně to město bys mohl dokončit, tam reálně nic nemáš, ty jsi reálně udělal nádraží, obchod a to je všechno. Nějaký parkoviště nebo co tam je. A to je všechno, co jsi tam udělal, ještě bys tam mohl udělat to město nebo schovka ve městě, já nevím co já nevím. Nebo bludiště, je to že jedno, nebo takhle, nebo Vítej teďko nově, že ho staví. Dobře, to bylo divný, protože po mě střílo. A Vítek teď nově staví vlastně schovka ve vlaku. Schovka ve městě. To taky zahrajeme. A vlastně oba dva si to klidně budeme natáčet a třeba... Možná by nás to bavilo. A kdyby mě to hodně bavilo, možná bych začal natáčet na mobilu s Vítkem. A ne na mobilu, ne prostě na mobilu, ne. Ne, mobil je co hrozné. Teďko natáčím na počítači a jediný, co mi dělá problém, tak je upload, internet. To je jediný, co mi dělá problém. S videama, jinak žádný problém nemá. Jo, teda kromě těch pár lagů s OBSkem, že se sekne a takový věci. Ale je to v pohodě. Pokud by vás to bavilo, nemám nejmenší problém. A vlastně teda, proč jsem vlastně... A mě taky nedělá problém to, jako, že dole vidíte lištu, mě to taky nedělá problém. Každý má ještě nějaký jiný věci a to, že vidíte dole prostě Microsoft Store, průzkumník a to. Taky nevím, jak se mi to podařilo, ale v OBSku není vidět, který věci jsou spuštěný, protože dole pod tím není vidět ta modrá čára a já nevím, jak se mi to povedlo. Nevím, jak se mi to povedlo, ale je to mega. Nevím, jak se to povedlo, ale... Chtěl bych natočit video, kde budu hrát schovku ve vlaku s Vítkem a schovku handy s Vítkem. Určitě takovýhle dvě videa bych natočil a na mobilu, takže určitě můžete se těšit, i když teda nevím, jestli to natočím, protože jestli zase neodpadnu, že no, mě se nechce, takže takhle. No právě. Takže asi nějak. No právě. Nevím, co bych víc vám tomu řekl, to asi nic není prostě. Asi bych to jenom nic není. Řekl, že nechtěl jsem i a... Nechtěl jsem natáčet na mobilu. Ani nelaguje a je to takový... Ne, takhle, bavilo mě to na počítači, bylo to lepší jako FPS-kama, nechtělo se mi natáčet na rozpáleném sekácím mobilu a... no a Bandicam jestli... No teďka se natáčím furt na počítači a čekal jsem, že nebudu vůbec. Protože já jsem chtěl být ten typ od začátku, jak jsem
Myslím si, že jsem to i říkal v tom videu, zlepšil jsem se, já nevím, jestli jsem to říkal, možná jsem na to zapomněl, že já jsem chtěl být ten typ, který natáčí různé hry na mobil. A ve skutečnosti jsem se přesunul s OBSkem na počítač a na Minecraft. Perfektní, že? Víc dá se říct jako, já nevím, jako FPSko je to lepší pro mě, ale když jsem se díval, že co to dělá ten Bandicam, on dobro si kámo zhorší, no má kvalitu to zhorší. A zhorší to normálně úplně všechno. Já jsem všechno! Všechno to zhorší dobrý. Bylo to pro mě takový dost jako blbý. Já jsem tady jediný, který má skin, jinak všichni mají stý, jinak všichni jsou stýlové. No, to je bug. Ale kdyby to nebyl bug, no, tak bych se vážně cítil divně. No dobrý, no hej, kámo, představ si, že jsi ty jediný normální český, ne? No zatím jsou Steve'ové, ale vlastně i já jsem skin, nebo i já mám skin Steve, akorát vlastně každý skin, nevím jestli to takhle i na Java, ale vím, že na Bedrocku, každý skin je Steve přetexturovaný. Vlastně je to tak, i já, který mám skin normální, takhle, tak mám prostě skin Steve'a pod tím skinem je vlastně skin Steve'a. Ne. Lulu Crafter. Ondris. Nevím, to je jedno. Tak to jsou ty RPL se zacenzurovaný, ježišmarja, no, že teď už to můžete vidět. No, takže prostě počkat. Já zkusím někoho pozvat. Tak jo, jdeme teda asi na svět, protože... Nejde like a odběr, já jsem, ne, dislike. Já se bych úplně chtěl tady bejt na tom lagujícím. To velký Steve, který je vlastně high school stran. To je dobrý, hele, to je dobrý, takhle jste to každou opáč, tak hele. Vždycky prostě velký Steve, který se otáčí. No, to umím i já. Akorát... Až teda na to, že se laguju extra. Až teda na to, že ten Steve má teda úplně mimo hlavu, on jí má... Jakoby... Jako prostě doprava jí má, ale až takhle moc se hlavou nemůžete otočit v Minecraftu, protože se vám potom otočí celé tělo. Vlastně, takže... takhle až moc se nedokáže to otočit, takže je to trochu unreal, ale je takový divný, no. Nevím, jak to ale vidí vlastně v ostatních hráči, jak mě vidí, jestli se laguju, anebo jestli mě vidí normálně. To by mě to zajímalo, no. A když máte velký lagy, tak vás vidí, jak se lagujete. Tak nějak rychle to shrnu, takže nechtěl jsem teda, takže jsem začal natáčet a nechtěl jsem... A tady dokonce i bylo video s Bandicamem, bude video z mobilu, tam prostě byl ten skin jak avko a já jsem jenom okolo toho chodil. Dejte like a odběr, ale to už jsem ukazoval, to už jsem ukazoval na tom hajvu, jako přidat přítel nebo party nebo co tam bylo. Nevím, jak bych mluvil, co bych do toho měl hlavně mluvit a vlastně jak mluvit. Takže to byly nějaký věci, potom jsem teda chtěl spustit něco dalšího. A ne, prostě jsem nakonec s tou řekl, že ne, že mě se nechce. Mě se nechce, no, ale to je takový to prostě, že si řekneš, musím natočit video o tom, že vlastně proč byly videa s Bandicamem, musíte. No a když se vám nechce, tak to nejde, no, tak prostě jsem začal dále na to, co a prostě nikdo nepochopil, proč jsem dělal takovou zeznamu. Ale reálně, nějaký videa jsou dobrý, jo, to vám ukážu potom, nějaký videa, který se mi líbí, jo. Nebo teda, je to přesně jedno video, který se mi tak trochu líbí, ale kdybych mohl tak to udělám ještě lépe a neudělal bych, no, vy to znáte, mini tutoriál, ale to prostě úplně, mimo úplně. Je to mini tutoriál, který vlastně ani na, já se říct, tutoriál není jedině na Bedrock Edition by to mohl být ten, protože reálně Java je úplně jiná, já jsem se zakládal úplně za jiný účet, za Mojang účet, a vy tam musíte jít Microsoft účet, a já jsem nevěděl, jak teda, co vám všechno teda musíte udělat, no a zjistil, vlastně dá se říct, že migrace účtu na Microsoft účet je něco jako koupen, jako něco jako koupit, jako Minecraft, Java Edition, akorát je to trošku jiný a, no jako jo, no, je to trošku jiný, akorát to máte zadarmo a nedáváte tam prostě platební kartu, abyste si to mohli koupit, akorát prostě máte to zadarmo a vlastně jsou tam nějaký ověřovací kódy, myslím si, že to bylo, já nevím, já už mám Java hodně dlouho,
reálně, já jsem Javu jsem dostal, když mi bylo 9 let, jo, takže jako takhle. A, jo, a celkově Minecraft i s Bedrockem na mobilu počítám, když to počítám takhle, tak 8 let už. To je docela dost. Já bych se musel rozmluvit, hej, nech to nepůjde takhle natáčet. A rozhodně určitě můžu natočit ještě nějaký video, třeba znova overpowered, znova hardcore. Jo, hej, kam reálně? Hardcore na počítač jsem točil, ale nevím, jak by se to, ale no to je, mohl bych natočit znova. Tak udělám part 2, takže takhle třeba. Nebo part 1, že nevím, přejmenoval na part 1, potom part 2, nevím. Nevím, jak to udělal, prostě to je jedno. Pokud se vám ten video líbilo, like, odběr, komentář a čus. Jo, čus nás tak, počkej, tam ještě něco je. Já jsem myslel, že se to na tom světě nebude lagovat. Ale ono se to laguje i tak. Co to hej, to je mega. To... Hra Minecraft. Prostě, ježišmarja, i tak. Co to je? Jo, aha, co to je hra Minecraft? Dobrý, já jsem nevěděl, že to je hra Minecraft, děkuji. To prostě, ježišmarja. Aha. Já, to je celkem dobrý, ne? No, aspoň, že tady to se nelaguje tolik. Dobrý, aspoň, že to. Hej, už tam je prismární mapa. A okej, to je taky všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář. No a tohle to je konec videa. Přeji vám hezký den. Já jsem si myslel, že to bude mít 30 minut, ono mám 26 minut. To je celkem dobrý, ne? Jo. Obezku, já jsem tak moc rád, že jsem ti dokázal zprovoznit. Jo, počká, co to vidí. Hej, to je mega divný, ta vola. To je hrozný, jak se prostě díváte úplně až... Kam až to je hrozný, jak to prostě... Kam až vidím já? Tam furt se hejve ten mikrofon, ale nevím, kam až to jde vidět. No to je jedno. Tohle je konec videa, přeji vám hezký den. Tschüss! Can you see-